čo tedy dajte Michal, vítám vás u této informačky a je to informačka, kterou točím ohledně toho, že bude další livestream, bude to příští pátek, čili to znamená, že dneska je neděle, no ne neděle, jako nějaké kecám už, sobota 13. února, půl pátý odpoledne a příští pátek, což je 19. února od 13.30 na mým YouTube kanále bude probíhat další livestream, bude to ta sekvenční série, zkusím se malinko připravit zase na stavbu toho vedlejšího projektu, ty druhý báze, co mám v tom zimním biomu, no, zkusím se na to natěšit nějaké věci a nechtělo jsem to dělat za kameru, jak to udělám takhle v livestreamu, bude to takový kecací livestream, nevím, uvidím, možná přijdou nějaký hosti a zahrajeme si třeba ještě potom ke konci zase minihry, jako to tak bývá, no. Tak jo, čili doufám, že se na tom livestreamu uvidíme a zapojte pátek 19. února od 13.30. Tak jo, čili to bude pro tuto informačku všechno, děkuji za shlédnutí a doufám, že se na tom livestreamu uvidíme, budu se na vás těšit. Tak jo, čili zatím čus.